Myslím, že se těšíme všichni. Po tom, co se nám nepodařilo postoupit do skupiny Ligy mistrů, tak je to de facto pro nás asi momentálně klíčový utkání. A ty derby bývají specificky, já si vždycky přeju, aby to mělo trošku víc té fotbalovosti, té hernosti, ale ono je to spíš takový bojovný a na druhou stranu já bych se nezlobil, kdyby tentokrát to byl bojovný, ale kdyby jsme vyhráli. Už delší dobu samozřejmě řešíme některé zranění a zase to bude otázka směrem až blížícímu se samotnému utkání, takže v pátek se rozhodnu, asi uvidím de facto, kdo je 100% zdravý a podle toho se bude všechno odvíjet. A tak my všichni víme, že já už jsem to říkal předtím, že vlastně o tom titulu se rozhodlo na podzim v tom prvním utkání, kdy vlastně se nám to výsledkově nepovedlo. Pak ty následující utkání samozřejmě výsledkově to nestačilo na to, aby jsme byli první, ale myslím si, že máme z čeho vycházet. A já jako nechci být nějak, jak to říct, pesimistou, nebo jako všichni víme, jakou kvalitu ta liga má, já to nechci vůbec hanit a znovu se budu opakovat, všichni víme, že prostě ty klíčové utkání jsou ze Spartou a tam pokud nebudeme úspěšní, tak nemůžeme pomyšlet na to, aby jsme byli první. Těším se určitě hodně, je to jeden z nejdůležitějších ligových zápasů sezony a doufám, že bude úspěšný a získáme 3 body. Asi jako každý derby, že to bude hodně bojovný. Hodně bude hrát roli psychika a jak říkám, doufám, že budeme dobře nastavený a že to zvládneme. To prostě další zápas, který chceme zvládnout a získat 3 body. Jako každý rok máme jeden cíl a to je vyhrát ligu, takže do všech zápasů dáváme všechno, hrajeme jako tým a to nám přináší takový úspěch, že v každém zápasu jsme zatím získali 3 body. Tak na derby se těším, myslím, že to jsou vlastně nejdůležitější zápasy sezóny, takže si myslím, že se na to těšíme všichni a že to bude stát za to. Tak derby jsou vždycky trochu specifický, je to takový bojovnější utkání, oba dva týmy chtějí vyhrát a urvat si 3 body na svoji stranu, takže to bude asi hodně bojovný, ale doufám, že se nám povede hrát tak, jak jsme hráli minimálně na jaře a že to bude dobrý. To je jasný, budeme chtít hned vyhrát první derby, ještě hrajeme doma, takže si myslím, že to nám pomůže, protože loni jsme první derby úplně nezvládli tak, jak jsme chtěli a myslím si, že jim to určitě chceme vrátit.